Tak čau lidi, mělo se tady zase s dalším dílem. Snake It Gadget. Zrovna tady mám rozkypsaný zase tohle. Normálně. Jsme se tady vyměňovat učit před. Jo, takže to já vzpomínám. A jinak, já se tady vypnu u Mozilla to. Názvu. Dělala jsem se pro učit včera a už jsem asi na čtvrtém videu. Sice to ještě nemoc neumím, ale jako bych to v počátku neuměl. A slovo to pomalu, tak a jinak ještě se já to je jedno. Prosím, co dejte se takhle. Sakra. To je jedno. Takže zase třeba dneska vám zase ukážu pro nováčky, je to jasný, jak se prostě útočí. Bez co děláme, a jsou asi no, takže prostě tady už útočíme, ale dáte útočit a musíte mít tu uvedenou částku v cechu tady, takhle, jo. To je jasný. No. A jinak, tady máte zbraně, jsou na nic. Prostě proti tomu, co mám já, si to spočítejte. A mám, aby se počítá 950 inteligence, půlce. A jinak jako to já nechci řek a ukážu vám dneska prostě jak jsem si stáhnul ten studio. Tak se jmenuji Hypercam 3. Váně já si dám Google a napíšu Hypercam. Dáme hned to první a dáte stáhnout. A dáme prostě stáhnout. Tohle asi nebude to, co mám já, ale je taky dobrý. Já jsem to, no, nebylo to zrovna dobrý, ale to je jedno. Prostě, jak si to najdete. A normálně se to dělá tak, že prostě uděláte to takhle. Jednoduše. Až si to uděláte, tak to budete mít třeba jako já. Já už točím, takže jak dáme stop, tak se vám tady ukáže, změní a pak si stáhněte Windows Live Mode. Jak jsem se už minule zmiňoval a takhle nějak by to mělo vypadat. Takže, čili! No, mám problém s mikrákem, to asi se uchytili, tak budu to střídat. Občas budu kecat, nesmitelně a občas tam budu dát slyšet, ale věci prostě, no,
zkusím dneska zapnout Speedball Launcher. Je to Metin. Takže abyste nemuseli hledat, tak máte Shaken Studio a Metin v jednom. Takže... No tak nic. My na to naběhne ještě. Jo. A takhle to bude vypadat, prostě dát velkou spoustu hru. Na to naběhne. Čekat nebudu, až to naběhne. Spíš se na to vykašlu. A jinak... Sám to kašlem. A dáme si takhle Shaken zase. Máme čtyřku. Ukážu vám lidi v cechu. Takže tohle je moja cechů. Tohle je moja důstojník. Carlos 9 důstojník. Taky důstojník a takhle ještě jedna věc, můžete s tom, to asi vidíte, ale hlavně dělám pro začátečníky zatím. Budu dělat asi, až když nebudu mít hlídky, tak to začnu dělat. Odám tohle. A tam. Máže rychle. On se mi zasí hlavní, ale to je jedno. Jinak to je na tom třeba. No to je jedno, nic mě teď nenapadá. To zatím. Ptáme se, že můžete to udělat i takhle jednoduše. A to si svět 5. A teď budu končit, takže tohle nevím, jestli se dostane YouTube nebo ne, uvidím, jestli to vymažu. A dáme tohle, ne, tohle. Sem a dáte to sem. Jenom tam dáme takhle jednoduše to uděláte. Že jo, no ale tady mám to zmizí, takže to jsou tam dobrá věc, ne? A jinak prostě asi budu končit, takže to vypadá, že vidíme se u dalšího dílu. Baví mě to celkem natáčet, tak dávejte od... nemusíte dávat odběry, ale byl bych za to rád. A hlavně za lajky a taky komentáře, to je jasný, musíte ptejte na cokoliv chcete. A ještě jednou hraji na světě 4 a na světě 5. Jo, na světě 5, no, tak asi tak lidi a budeme u dalšího dílu.